Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska přišel čas zase na audio battle a tentokrát to bude souboj zesilovačů, kdy si na tady, co vidíte za mnou, Prometech od Xavianu, vyzkoušíme tři různé zesilovače. Na prvním místě bude Norma, která je přímo doporučovaná s Xavianem a se kterou je prezentujeme. A vyzkoušíme si s nimi ještě lampový zesilovač od Koplendu, konkrétně CTA 408. A pak bezvadný Technic SUR 1000. Takže půjde o takovou bitvu Mohikánů a uvidíme, jak se jim bude dařit. Zdroje, tak jako digitální transport používáme Blue Sound Note. Z něj přecházíme do převodníku tady v normě DS1 a odtud analogově cinčem má do zesilovače. Reproduktorové kabely jsou taky od Xavianu, jsou to Mondiale, takže můžete slyšet jako přímé porovnání, které zas tak často si myslím se neobjeví.
určitě mi do komentářů napište, co vás zaujalo nejvíc, který zesilovač je nejbližší vašemu srdci. A pokud by vás nějaká sestava nebo samotný zesilovač či reproduktory zaujaly, určitě mi napište anebo zavolejte na jednoduché číslo 721-123-123 a můžeme si domluvit tady poslech v našem showroomu ve Zlíně. Rád se vám budu věnovat a zároveň i prokonzultujeme, co bude pro vás nejvhodnější. Tak se mějte.